Míšo, Eliška chce zaspívat Days of the Week. Eliško, co to tam je? Co je to? A co je to? Jeden z nich je určitě labuťák a ten, kdyby sem vyskočil, tak ten by tě tak pokouchal těma křídlama, to hrozně bolí. No. Eli, co je to? Eliško, co to tam je? Gaga. Bylo to Gaga? Gaga. Papat? Gaga. Tak pojď. Pozor, tam nespadneš, prosím tě. Šup, jdeme. Pojď, Míšo, pojďme. Ne. Maminko, na mě poši. No, to prší na nás, na všechny. A pošelo tady. Tady pošelo. Tady mě to pošelo. Pršelo ti na tady pupík? Pršelo na pupík. Co ti to tam blíká? Já natáčím. Jo, tak. Maminka. Vidím. Dvě opičky, jak dělá opička?